Zdravím, přátelé, dobrého čtení. Dneska mám pro vás příběh o touze po svobodě a o tom, že prostě neexistuje vězení, ze kterého by se nedalo utéct. Začalo to jako nespravedlnost a justiční omyl. Odsoudili ho za vraždu, kterou nespáchal, spoutali řetězy a odvezli do trestaneckých kolonií. Henry Charrière se ale zlomit nenechal a rozhodl se, že znovu získá za každou cenu to, o co neměl nikdy přijít. Svobodu. Po několika neúspěšných pokusech o útěk ho převezli na ďábelské ostrovy, odkud kvůli bouřlivému moři nikdy nikdo nedokázal utéct. No, jednomu se to podařilo. Podle knihy Motýlek byl natočen i kultovní film se Stevenem McQueenem a Dustinem Hoffmanem. Tak je nejvyšší čas pořídit si i knihu na www.knihcentrum.cz.